Jednou jsem takhle ležela na trávě se svým malým synovcem a pozorovali jsme noční oblohu, když v tom se mě Filipek zeptal, a teto, jak se rodí hvězdy? Si říkám, výborně, konečně mé znalosti z astrofyziky předám někomu z naší rodiny. Když v tom mě zarazila, říká, ne, mě by zajímalo, jak vznikly lidi. To chcete slyšet, že? Takovou otázku. Tak zatímco se mě hlavou honily všechny procesy od velkého třesku přes evoluci až po oplození vajíčka, mě zase Filipek zarazila, říká, teto, a co je tam ta jasná hvězda? A to už jsem byla doma, říkám, Filipku, to je spika, to je krásná hvězda, ta je asi 4x větší než naše slunce, to je něco jako žirafa oproti mně. A tato hvězda, stejně tak jako jiné hvězdy, musela nějak vzniknout. No a tak jsem se dostala k té hvězdné tvorbě, o které bych ráda něco řekla i vám. Pokud chcete, aby vám vznikla hvězda, potřebujete několik ingrediencí. Je to podobné, jako když chcete vytvořit kouli ze sněhu. Potřebujete sníh a ruce. V případě hvězdy je to mezihvězdná látka a gravitace. Ta mezihvězdná látka je tvořena především atomárním vodíkem, molekulárním vodíkem, nějakými dalšími molekulami a zrníčky prachu. Nicméně, aby vám ta hvězda vznikla, tak vy tu mezihvězdnou látku potřebujete mít ve formě ohromného oblaku. A abychom si dokázali představit, jak velký ten oblak může nebo musí být, tak vás požádám o asistenci. Podívejte se, prosím, každý na svého souseda. Ano, prosím, každý, podívejte se. Vynikající. A zahleďte se mu do očí. No, nebojte se, aspoň se poznáte. Výborně, zahleďte se. Super. Tak, no a teď si představte, že by slunce bylo... Jenom se na souseda díváme. Teď si představte, že by slunce bylo velké jako ta zornička, na kterou se díváte. No víme, jak se tady ohly ty hlavy. Tak, pokud by slunce bylo takhle maličké, tak by ten oblak, ze kterého vzniklo, byl velký jako celá Česká republika. No. A teď už máme tedy ten oblak. Máme velký oblak, musí být velice hustý a zároveň musí být velice chladný. Kdyby tomu bylo naopak, kdyby ta látka byla horká, tak by ty částečky té látky kmitaly ze strany na stranu a nedaly by prostor gravitaci, aby je k sobě začala přitahovat. To je něco, jak kdybych já do sebe kopla Red Bull a teď bych tady kolem vás tady všude tak pobíhala, tak bych taky nikomu nedala šanci, aby si mě přitáhl k sobě. Takže... Tak nějak to funguje i s těma hvězdama. Máme teda obrovský oblak, ta látka je hustá a studená. Uvnitř se nám začne tvořit nová hvězda, začne na sebe nabalovat další a další látku, smršťuje se. Co by se s váma dělo, kdybyste si dali mikinu, svetr a na to ještě bundu? Co byste cítili? Horko, přesně tak, začali byste se zahřívat. A takhle je to i s tou hvězdou. Ona nabírá na sebe ten materiál, zahřívá se, smršťuje se a to pokračuje tak dlouho, dokud v jejím jádře se ta teplota nezvýší natolik, že tam začnou probíhat termonukleární reakce. A v tu chvíli hvězda zastaví své smršťování, protože už má vnitřní zdroj energie, zůstává stabilní, krásně září a my říkáme, že nám vznikla hvězda. No, a teď se konečně dostáváme k mému výzkumu, protože ty nejmasivnější a nejzářivější hvězdy si trošičku s tou okolní látkou, ze které vznikly, později hrají. Já jsem tady připravila takový model. Tady to žluté, to je prosím pěkně hvězda. No, a tady to bílé. Oni jsou asymetrické, ty hvězdy, takže ono to zase není tak jako mimo, že to je trošku šišaté. Tak, tady máme hvězdu, v okolí je látka, ze které vznikla, tudíž velice chladná a hustá látka. Jakmile ale ta hvězda vznikne a začne zářit, tak zahřívá ten okolní materiál a ten horký plyn, protože je horký, tak začne expandovat. A tím, že expanduje, tak na sebe nabírá tu okolní chladnou látku a po nějaké chvíličce, po pár stovek tisícech let, můžeme vidět, že kolem hvězdy se tvoří bublina horkého plynu. Ono to pokračuje. A v okolí té bubliny nám vzniká obálka, ve které je velice hustá a chladná látka. A co se děje s látkou, která je velice hustá a chladná? Tvoří se tam hvězdy. No, dobrý. Takže...
Takže ve velice husté a chladné látce se tvoří hvězdy. A ty podmínky máme přesně tady v téhle obálce. Navíc tyhle ty hvězdy, ty velice hmotné a zářivé, končí svůj život za nějakých pár milionů let tím, že bouchnou jako supernova. A tím pádem dodají další impuls, který ještě víc stlačí tu látku a ona se nám mnohem více zahustí. Takže ta tvorba hvězd je tím tuplem potvrzena. No a to je přesně to, co já zkoumám. Já pozoruju tyto mezihvězdné bubliny a používám k tomu data v různých vlnových délkách. Například ten vnitřek, ten horký plyn, ten září na rádiových vlnách, kdežto ta chladná obálka, ta obsahuje hodně zrníček prachu, tak ta zase září v infračerveném záření. Takže ji pozorujeme pomocí dalekohledu, které obíhají kolem planety Země. No, ale proč mě tohle všechno vlastně fascinuje? Ze všeho nejvíc je to, že i my jsme kdysi byli součástí tohoto procesu. Kdysi dávno, před více než 4,5 miliardami let, zde existoval ohromný oblak mezihvězdné látky. A opodál existovala velice horká a žhavá hvězda, která zářila, vytvářela si tu bublinku horkého plynu. Ta zase stlačovala ten náš mezihvězdný oblak. Po pár milionech let ta hvězda vybuchla, dodala další impuls, takže ta látka se ještě víc stlačila a začaly vznikat hvězdy společně s naším Sluncem. Z té stejné zárodečné látky, z toho stejného materiálu, pak vznikly i ostatní planety. Takže to, že my tady máme tu naši Zem, to je díky tomu, že existují ve vesmíru hvězdy, žijí určitým způsobem a díky tomu zde mohou vznikat hvězdy nové. Ale pak je tady ještě jedna důležitá věc. A teď vás požádám o poslední asistenci. Podívejte se prosím na sebe, na své ruce, na své tělo, případně zase na souseda, pokud jste se teda seznámili. Tak drtivá většina atomů, které tvoří naše tělo, vznikla ve hvězdách. Ono totiž po velkém třesku tady existoval jenom vodík, něco málo helia a ještě méně lithia. Všechny ty prvky, které jsou důležité pro život, uhlík, dusík, kyslík, železo a tak dál, vznikly ve hvězdách. My jsme si vlastně říkali, že uvnitř těch hvězd probíhají ty termonukleární reakce, to jsou takové vlastně továrny na nové prvky, a tím, že ty hvězdy vybuchnou, tak obohatí o ty nové prvky právě ten mezihvězdný materiál, ze kterého se pak tvoří nové hvězdy, planety, a tím, že jsou tam i ty nové prvky, jako uhlík, dusík, kyslík, tak může na těch planetách, no určitě tady aspoň na Zemi, vzniknout život. Takže pokud se vám někdy stane, že budete ležet se svým synovcem na trávě a pozorovat noční oblohu a on se vás zeptá, jak vznikli lidé, tak tu odpověď máte přímo nad vašimi hlavami. Děkuji.